Čus lidi, já jsem Jára. A já Dan. A my vás vítáme u naší nové série ze Skywars, jak se mohli všimnout z názvu videa, že jo? Konečně jste se dočkali tady toho nového videa ze Skywars. Po dlouhé době si konečně zahrajeme Minecraft. Nemáme skoro vůbec čas hrát, škola, všechno, kroužky a takovýhle. Tak já bych šel hrát, ne? No mohli bychom. Počkejte, musíme skočit na stejně? Jo, kde seš? Odkaz od tohle serveru vám dáme do popisku. Ne odkaz, ale IP. 3, 2, 1, teď. Jsem tam? Jsem na nějaký klej. Ukáž. Hej, může tam být 12 hráčů? Teď už jo. Za 3, 2, 1 začali. Teď jsme začali? Ne, tak ještě ne. 2, 1. Teď. Teď jsme začali. Jo, Jo, jsme asi spolu. Na takových ostrovkách si barevných, ne? No skvěle. Hele, jo, tady je čestka. Jo, máš... Tohle je jako jiný Skywars. Já nám tady hraju myslím poprvé. Ne, poprvé ne. Ale nějak bylo to ne. Nechoď hlavně doprostřed. Máš ty, mají sněhový koule, víš? Jo, já mám taky. Může najít, ne? No lékař, počkej. Ty jsi vedle mě, vidím tě, čau. No, v lesku? Já jsem to nevšiml. Lol. Já jsem to nevšiml, počkej mě. Já počkej, já se jenom... Máš Máš dřeva. Hej, počkej, tak já zabiju toho vedle mě, protože já potřebuju toho dřevo. Já mám, dobrý, pojď. Hej, ale nakopeš tady ty bloky, ty jsou ti hodně platný, víš tady. Já to ještě nikdy nehrál, víte, tak proto neví, co se budu hrát, takovýhle dřeva. Tak jste prosím hrál několikrát. A ne na tomhle serveru. Asi jednou myslím. Je to, jak se to jmenuje, craftmania.cz a tím dáme do popisku. Nestřílej zbytečně, on to někoho. No, myslíš. Pojď, čekám tě na mě, uvítání, kryju tě. Někdo nestřílí, ještě kousíček. Pojď. Teda. Pojď, dolů. Tak tvůj sklad. Nakupuješ tu hodně těch bloků a pak budeme přecházet na Já si nakoupu koupil. A taky takhle. Dneska to videjko bude trvat tak nějakých 20 minut. No asi tak jako minulý z Bed Wars. A dneska je 10.3. Úterý a vy ve středu. Ne? Jo, vyjde to asi zítra, no, pravděpodobně. Počkej chvilku. Aha. Tak teď driver na chvíli odešel. Teda driver dám. Co pletu? Jsem tu, mi to spadlo na běh. Aha. Tak. Ale tam mám moc. Chvilku já mám. Ty krásně mám. Tak to. Bacha s tím na někdo. Tamhle to. Tam na pojď rychle přeběhni. Tamhle nikdo není na druhé straně. Kolik nás ještě je? Klíme, jo? Hele, máš to vpravo. Bacha! Počkej, tak já dám. Sem bloky, sem. Pojď dělej. A já se musím vyhledat. Hele, mohli bychom jít pro tu druhou doprostřed. Pojď tady. Počkej, jo, napad. Klíme, jo? No. Ještě se na tebe koukám.
85. A kdyby ještě něco, tu je jedna mapa, je jich tu hodně jich tu je. Jsem se aj díval, kolik jich tu je. Hej, kde je Jaro? No, já jsem na ty druhý teď. Aby tam někdo byl ze strany. Hele, daj moc boty mám. Bacha, střílí po nás! Ne, střílí. No! Bacha! Padl jsem, bacha, střílí po tobě. Odkáď. Taková... Jo, tamhle, jo, jasný, že vidím. Tak já počkám na tebe, tak vyhraj to. Kolik nás tu je? Je už jenom 3? Jste tam, myslím. Jo, já si tam napiju nějaký bloky. Ježiši, on... Tak, takhle. Ty, kde jsou? Myslím, že jeden je tamhle za kempený, nebo... Co jsme to ještě? Doufám, že nejsou v týmu, kámo. Až tam ne. Jinak, jak jste si u minulého videa z B2 mohli všimnout, bylo to malinko prostříhaný a tady to bude asi taky nějaký třeba nulní části, třeba jako tady to kopání nebo tak, prostě nějaký části nulní budou prostříhaný, no. Tak to asi zrovna nebude vystříhané, než to tam teď mluvil. Jako to ne, ale víš, jak to myslím. Kolik vás za 3 jste? Jo. No dobré, to. A už se k němu. Už to 83 korun. Jo, Jaro, ještě v tomhle serveru, když vyhraješ, tak dostaneš na, myslím, 10 peněz a za ty peníze si můžeš kupovat na začátku kity. Jenom za těch 10? Počkej, ty jsi zmilagoval? Počkej, laguješ se mi, počkej. 10 korun a 10 dostaneš. Až je to dělá se moc nejvyšší. No vidím, že tady má... Jo, teď už jo. Vidím, že tady ta holka má... Ahoj, Jaro. Co? Jo, nic už dobrý. Tak to jako dohrát, můžeme dát ještě nějaký hry. No, dobře. Děj se bavit. Ne, to ne. Takže já jsem si tady už místo. Prostě já jsem se bugl přes mapu. No a ještě bychom dneska chtěli stihnout pár videí, ne, to vodko bychom chtěli to zkusit, ne? Ježiši. Já si nedokážu nakopat tolik bloků, abych si tam vůbec proto dokopal. Ty, ale on je tady někde buď nějaký zakempený, nebo trošku je.
Kráso. Ty hraješ? Já jsem se zahrál jednu hru. Ještě hraju na tady, to je napínavý. Tak branky. Kolik vás tam je? OK, tak tam jsem nedoskočila, spadl jsem. Co jsi? Jo, tak seš tu někde? Jo, 3, 2, 1. Ne. Prostě podělej. Já jsem tam. Může tam být 2 hráčů? Jo, seš tu prostě. Zase mě včetě. To je dobrá mapa. Lagy? Jo, tady to někde stojí. Ježiši, tady to je hrozný. Jo, to jsem tak... Jsme od sebe, asi někde na druhé straně seš. Jo, tady. Yes. To je dobrá mapa. Tady je to celkem. Ježiš, někdo tam odpál hned TNTčko. Může blbej. Hele, lava bucket, no tak ten se hodně hodí. Kdo? Lava bucket. Viděl jsi Hardcore od toho Artixe? On byl v týmu. Artix, nevím, jestli to byl Artix. On dal ze srandy, dal tomu. Nevím komu lahu a on umřel kvůli tomu. Hele, prosím tě, jsme v hru, tak to se tady nebudeme bavit jako normálně. Já tam budu kopat sekerkou, víš co, normálka u mě. Ty máme někdo se střelil. Ne. Tady to mě. Ty jsi spadl. Já to nemohu, mě se střelili. Tak tohle se dělá. To já možná na tom videu budu mít nějaký timelapse, co? Třeba protože ty třeba seš hodně rád se střelám. Možná jdem se mu dát tým. Já mám tolik toho brnka. Tady tam tým. Že já vůbec ne. Já kdybych nebyl blbý, kopal bych si tady ty diamondy. Jenom ani je tady na té mapě luk. Jo. A tady máte Hop dolů. tak jo, že ještě tak třeba 1-2 hry, ale to ukončil. Jo, tak skoč. Ne, ještě ne. OK, tak tady to vystřihnu. Dáme ještě tak dvě společné hry, protože aby to video mělo aspoň tak 15 minut. Co? Hned se zabij. Já už jsem se zabil, tak 5. Ne, Kde seš? tady nevím, naproti tobě. S tebou. Ještě 5, 4, 3, 2, 1. Jsem hrát, jo, tu. Dobrý. Jo, tady ta mapa je blbá. Jdeš do prostřed? No, já si vezmu tady to. Málo. Si dám aspoň sekirku. A má to kašlu. Machar, je tam někdo? Ne, dobrý. Já jsem na prostředku. Nevím. Čume, tady ten neví. OK, tak tady ten ví.
jo? A to bych to jako Čum, sestřelo, máš luk? Mám. Někdo ke mně. Snažím se ho najít. Už hapal. Jsi mrtvej? Ne, on. Ale zase... Ne. Prosím tě, neumře. Ne, taky dobrý věc, ale to spadlo. Tak to nevím, jestli tady to video vůbec vydá. Mám ho vydat, ale vyhrál jsem. Jo? Jo? Mám ho vydat tady to video. Jo. OK, tak jdeme aspoň tak ještě 2 hry. Tak pojď 5, 4, 3, 2, 1. Hopa. Jo. Jsem tam? Jo. Ne, nepřipojte se už, No co říkám? Kde jsi? Já jsem, kde jsou taky ty dva ostrovky naproti sobě? A přes ně jsou taky ty 3 bedničky. Takže já jsem o tom jedním. Skáču tam, jsem teď na té bedně. Vidíš mě? Ne, já jsem úplně jinde. Malinko jim. Teď padla nějaký týpek. To je random týpek. Rakouska. Z Rakouska. Bohu teda. Akafuka. Teďka bojoval, já jsem se smál. Přečti si to jméno, ne? Akafuka. Luka. Já hodně záleží. Kámo, ty bombonky jsou vážně dobrý. Ještě žiješ? Ne, kolik máš času? Času. Jako, no neřek. Už natočili vodko ještě Sky bez nás. To už asi jen to vodko. No tak dávno. Nebázem. Ale jak se jmenuje Zelená je best. To má pravdu. Už jsem ve prostřed, no moc tady toho není. Nějaká empty map. Já, že se tam prostě dívám na mapu a oni mě schodili. Mne taky. OK, tak tady to video se bude jmenovat Faily. Já podzvala ještě jednu. Dance Brothers. Faily ze Sky. Dva jedna. Tam. Jo. Aha. To je hrozná mapa. To je hrozně blbá mapa. Ale máš tu hodně koblů. Neznamená nic. To mám tak. Ostan do prostě. Jak to video třeba vůbec nestříhal. Já bych tam prostě Faily ze Sky. Ne. Zavolím. Já byl prostřed.
Ale zabil jsem jednoho. No, jako to seš dobrý, no, ale jako mě už to přijde k smíchu. Jo. No. No. Já to prostě nemůžu. Co potom koukni na video. Kam jdem poslední fail. Pojď 5, 4, 3, 2, 1, teď. Jo. Čaču. Já to mám. Ty krásu. Protection 3. Co to je? Ale tak to je hodně divná mapa. Ale máš tam ty, prostě ty koule takový, ty fireový. Jo. Tak to je hodně dobrý. Kolik nás tu je? To jsme tu 4. Je nás to hodně. Jsi prostě? Jo, asi jo. No pojď už teď. Ne, jdu tam, počkej, já jdu vyzkoušet tu koulu. Ne, já to nejde házet. A to si nějak mám dělat. Můžeš jít zaplat na zem. Aha, Já taky myslím, že se dá házet. škoda. Kde jsi ty? Já jsem, po tobě jsem chtěl jsem tě schodit a hele, já bych, hele, tak spadni, jo, a pojď to ukončit. Ne, počkej, já mám věci. Ukáž mi tu radost. To tady v životě, jak mi to podaří. Hej, já si nám dostajeme jedna kruhla. Jsou tu 2. Tak počkej. Já jsou tu 2 poslední. A to bude. Já mám žádný bloky. Mhm. Tak já třeba. Tak co jde? Tak já umřu. Už padám. Pojď tam, jak jsme začínali video. Tam. Je tu hodně stran, tak se projdi okolo a řekni na všem. A hodně uvidíš. Lejve? No, Neseš? no, už jsme začínali. No. Já jsem tam, že jsme začínali vlaky. Nejsi tu. Jsem tě viděl, vole. Tady jsem. Tady na druhý, no pojď, ne, na druhou stranu. No a pojď rovně. Tady si ho. No, takže pro tyto faily by to bylo asi všechno, tady to snad nemůžeme brát ani jako první díl ze Skywars, protože byla hrůza, že jo? Jo. Jo, takže tak a my se s váma loučíme, čus. Takže ahoj a příští díl.